No a Evinko, no vy jste tady kočička moje. Můj Evinko. Ahoj, ruku na to. OK! Stávky, mod? Můj poprosit svep od para supporta. Plsweb bro. Ne, proč jsem nesepla, kámo? Nechápu to. Že jsem se něho badá? Ne, kámo, to je support. Přijď Keša je proti mě, no way! Haha! Keša! Ví Windows! Mr. Jackson! Je to díl Keša. Musím být fanboy. On takhle tryhardí, kámo, když má ban, jo? 400 LP, ty vole. A vem si, kdyby se za 14 vrátil a byl by challenger. Damn, son. Now you lose. No. Co to píše, kámo? Reča má ban? Udělal takový menší vtípek o německém vládci z minulého století. Tak já určitě bych to napsal, nebudu snad bany tady. Já nevím, prosím, vy víte, že to je zakázaný, ale napíšte toto, kámo. Moc, prosím vás. Ten tady trolí, chápeš? Keša GG. Už nás tady ničí. Potom je půjde level 2 mid, či? Hrajeme to velice safe, OK. Nedělá žádné hloupé risky playe. Hrajeme do velice špatného matchupu pro nás, takže... Se stejnou farmu, když budu mít jako Zoe, se spokojím. Ne, on to vzal. Rozhodně jsem to chtěl ten kill, kámo. Smí opatrně, on mě dává one shot. Nechci hrozně naflashovat, kámo. Nice. Prý cípnu třikrát bez toho, aniž by udělal jeden kemp. Wow. A furt neudělal ani jeden kemp. Furt 16 CS. Holy shit! Cenarger donátnul 420. Nabíjíme mistře. Bojím se přičít to jméno, kámo, aby jsem tady přičítal jak N-word. Díky za 420, ty magore. Bohužel jsem nalil před 7 minutama. Ale jestli nabíjíš, tak cheers. No way, kámo, kdyby jsem si dal to kvéčko. Myslím, že vyhráme. Já myslím, že vyhráme. To je nic, kámo, že ta cashová strategie je takhle permagang, jak všechny funguje. Hmm.
O můj bože, kámo, prostě vejna, last pick. Má necípne podle mě. Žáhle, já trefil tu útrinu, what? Ale my z ní si na flashnout, kámo. Já jsem docela huge, kámo, ale... Jsem docela huge, kámo. Oh shit. Žijím. O můj bože. Nice. Damn, son. Plus 20 AP. Teď nesmím cípnout, kámo, 10 taků na Dark Seal. Musím počkat vnit Rabarona, pak Mage Ice. Nul, holy shit. Mohl být rozhodnější, kámo. Bereme Heralda, aspoň něco. Ne, Kesha. Ale možná to dají, kámo, to by měli dát. Huge. Ok, Baronos. Yeah, you know what it is. Ty pičo, líťo, prozouví. Horší pozor. Oh my god. Oh my god. Bro, jak dlouho jsem žil, 44 sekund fight.
Jako já jsem na Before the Crash, bro, nikoho tam neznám. Nice. To je huge. On bude rolovat kouly, pozor ještě. Kde můžeme Baronese? Necípe? Nice. Nice, GG. Nice, GG, well played. Nice. Easy, 3-5. 680 HP, no. Koupil jsem dneska, kámo. Byl jsem na tom líp.